cele mai înfloritoare și mai puternice din Europa, moștenitor al tradițiilor Sfântului Imperiu Roman și în același timp purtător al standardului și curiozității și înnoirii renascentiste. Praga era inima pălpăită a reginei Europei, un melting pot în care toate națiile greu încercate ale acestei părți de lume se simțeau acasă. Jestli činára vám je zapravdu činila větší zájem ze strany nakladatelů i návštěvníků, že toto je jedna z nejvýznamnějších akcí svého druhu, kterou tady pořádáme v oblasti literatury. A to je taky důvod, proč se právě tento festival těší zájmu a podpoře i finanční ministerstva kultury. Vážená paní ministryně, vážená paní Kažal, dámy a pánové, milí hosté, evropská zálpská kultura pokládá za jeden ze svých symbolů gotickou katedrálu. Říkává se někdy, že kde se tyčí tyto monumentální stavby, tam sahá kultura západu. Ale kdo dnes ví, kde stojí nejvýchodnější položená gotická katedrála? Slováci hrdě hovoří o Košicích. Na Kluž, Sibiu. Takže je lepší, že tam je člověk, takže to všechno probereme.